Jdeme na šláčku do Alberta. Je very good weather. Reálně mě Dominik řekl, že se prý za to koupím tráva, že to budu hulit zl***. Tak křovím. Tak si zahul sám, pošlu to. Zahul si sám, Dominik. Kde mám respáč? Respáč tady, Devin. Tady je jedničku právě. Kde máš šlehačky? Regular. Kde máš šlehačky? Hej, tak se zeptali toho týpečka albertovskýho, kde je šlehačka? Kde? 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 Já tam nemám brčko. Neměli bychom dělat takovýhle reprezentanty před Milčovnou mámou. Excuse me, what the f***? To nevadí. Chálec. Brčko. Říkám, vy smrdí. Nam, nam, nam. Jak teda? Jsem nedostala nic.